Topstibo. Svojí velikostí a tvarem je to přímá konkurence pro asi nejznámější nek v současné době, což je Isula. Ať už po staru od Rad Cutlery, po novou od Esse. Poměrně velký nek na to, že má krční pouzdro. Má trošku tenčí ocel, právě asi z toho důvodu dali přednost velikosti před robustností tohohle nože. Isula bych řekl, že je trošku robustnější. A tenhle nož bude zase o něco delší. Nevím, jestli delší než Isula 2, ale určitě delší než Isula 1. Krixový pouzdro na krka, píšťalka.